angažmá uvnitř sociální demokracie, třeba i jako stínovému ministru spravedlnosti? Já si nemyslím, že by mi toto mělo jakkoliv ublížit. Jak bylo slyšet už z názorů právníků, které jste oslovovali krátce předtím, než jsem šel do studia, tak jsou na to různé právní pohledy. Já bych tady zmínil třeba stanovisko Elišky Wagnerové, která mimo jiné se i podílela na zpracování žaloby. My jsme došli ke shodě všichni právníci v Senátu, že ty důvody k podání tady jsou, že to je dokonce i projednatelné po skončení funkce prezidenta republiky a většina soudců ústavního soudu měla v tuto chvíli zjevně jiný názor. Nevím, proč by to mělo kteréhokoliv právníka poškozovat nebo diskvalifikovat to, že v takovéto věci má nějaký pohled. A jak jsem říkal, ústavní soud meritorně nerozhodl. Právníka jde v tuto chvíli o politika Jiřího Dienstbiera. A proč jsem se tak ptal? První místopředseda vaší strany, Michal Hašek, ten vám to podání ústavní žaloby vyčítal, že? On říkal, že každý vystudovaný právník, včetně vás, dobře ví, že vyhlášení amnestie je ústavní právo hlavy státu. Vyčítal vám, že jste neinformoval vedení sociální demokracie, že takovou žalobu připravujete. Informoval jste? Samozřejmě, ovšem Michal Hašek nedorazil na grémium, které bylo projednání této ústavní žaloby svoláno. Takže těžko může někomu vyčítat, že se nemohl účastnit projednání takové věci. A on také říkal, že pokud ústavní soud vaši žalobu odmítne, nebo po dnešku tedy neprojedná, bude to pro vás ohromná blamáž. Tak to samozřejmě jsou silná slova, která zněla před sjezdem sociální demokracie. Já bych je nebral příliš vážně. Ona to žádná blamáž není, protože, jak jsem říkal, toto procesní rozhodnutí ústavního soudu, kdy z procesních důvodů zastavil řízení, vlastně nechává otevřenou otázku, jestli se prezident Klaus dopustil velezrady či nikoliv. Jak jsem říkal, vlastně to není dobrá zpráva ani pro něj, protože ztratil možnost se z tohoto obvinění, z této žaloby nějakým způsobem obhájit a přednést ta svá tvrzení, proč si myslí, že tedy jednal v souladu s ústavou. On vás, první místopředseda vaší strany Michal Hašek, vůbec asi nemá moc rád, pokud mohu soudit z jeho vyjádření na vaší hlavu, že? To se zeptejte Michala Haška. No tak na otázku, jestli máte být dál místopředsedou sociální demokracie, v předvečer sjezdu časopisu Týden odpověděl: podporuji týmové hráče. Vyčítám Jiřímu Dienstbierovi, že po prvním kole prezidentské volby nerespektoval doporučení vedení sociální demokracie, a když už měl tak vážné problémy s Milošem Zemanem, pak bych od něho aspoň očekával, že bude v tichosti respektovat usnesení sociální demokracie. Tím vám v předvečer sjezdu moc nepomohl. Samozřejmě mi nepomohl, ani neměl v úmyslu mi pomoci. O tom já vůbec nepochybuji. Na druhou stranu já sám sebe považuji za týmovějšího hráče, než je Michal Hašek. V čem? V tom, jak jednám. V tom, jak jsem se snažil i v rámci sociální demokracii pomoct i k jejímu úspěchu, k tomu, aby mohla prosazovat svůj program. A dělal jsem to s obrovským nasazením. Mimo jiné mám za sebou více než půlroční, téměř denodenní kampaň. Nejenom před prezidentskými volbami, ale i třeba před krajskými volbami, například i na Jižní Moravě. Takže když se vás zeptám, Bohuslav Sobotka nebo Michal Hašek, tak mi odpovíte? Já myslím, že moje preference v tomto směru je dlouhodobě jasná. Já už před minulým sjezdem jsem podporoval zvolení Bohuslava Sobotky a na tom se nic nezměnilo. Mně svými politickými přístupy je Bohuslav Sobotka mnohem bližší než Michal Hašek. A vnímáte to, že jste na sjezdu vypadl z vedení sociální demokracie, že jste přišel o místopředsednický post? Vnímáte to jako jistou úlitbu, vstřícnost vedení sociální demokracie novému prezidentovi Miloši Zemanovi, že vedení sociální demokracie tím dává najevo, že s prezidentem, jehož rozkladného vlivu třeba se mohlo obávat, že s ním chce mít dobré vztahy? Já bych to takto jednoznačně neviděl. Já myslím, že tam byly silné zájmové skupiny v sociální demokracii, které nechtěly, abych já byl dál ve vedení sociální demokracie, a pouze využili druhé kolo volby prezidenta jako záminku. A to se samozřejmě sešlo s tím, že určitá část delegátů nesouhlasila s tím mým postojem, což je normální, ale bylo to v zásadě využito někým, kdo by samozřejmě se snažil o to, abych já nebyl zvolen místopředsedou za jakýchkoliv okolností.
Kdo to je? Já bych mohl jmenovat například tady tu pražskou skupinu, s kterou jsem svedl poměrně ostrý střet a svádím dodnes od minulých komunálních voleb. A sám jste zmínil vyjádření Michala Haška a lidí kolem něj. Tam si myslím, že to bylo také jasné. Ale na tom, že někdo nechce, aby někdo byl ve vedení sociální demokracie nebo jiné strany, na tom není nic nelegitimního. Prostě je mezi náma určitý spor o to, jaká by měla být podoba politiky sociální demokracie, na co by se měl klást důraz, jakým způsobem by se mělo komunikovat s veřejností, s občanskou společností, s jejími zástupci. To není nijak nelegitimní. Z tohoto hlediska samozřejmě já zcela respektuji rozhodnutí delegátů sjezdu sociální demokracie a na druhou stranu já dál budu prosazovat ty věci, které já považuji za správné, přestože jsem v nějakém okamžiku na sjezdu sociální demokracie neuspěl. Na tom místopředsednickém postu vás nahradil plzeňský hejtman Milan Chovanec. Věc, která musí zaujmout, je ta, není zvláštní, že místo ve vedení sociální demokracie dostal zrovna hejtman, který jako jeden z mála sociálně demokratických hejtmanů pro stranu nezískal vítězství v kraji? Ono se to těžko soudí samozřejmě, protože on taky měl velmi silného soupeře v Jiřím Pospíšilovi, který je nejpopulárnější politik ODS. Bylo to krátce poté, co byl Jiří Pospíšil vyhozen z vlády Petra Nečase a spíše mu to samozřejmě přidalo, že z této vlády vypadl i ten způsob, jakým se to stalo. Takže já bych tuto prohru Milana Chovance viděl jako velmi relativní. Já si myslím, že jsme prohráli jednoznačně i v jiných krajích, kde to bylo jasně dáno našimi vlastními chybami, kterých bychom se měli do budoucna vyvarovat, včetně vyvození osobní odpovědnosti. Když jste se na sjezdu sociální demokracie stal tak trochu psancem, někdy se o vás dokonce mluvilo jako o jediném poraženém, tak neuvažujete o odchodu ze sociální demokracie? Já zcela jistě neuvažuji o odchodu ze sociální demokracie. Ani na okamžik vás to nenapadlo? Ani na okamžik mě to nenapadlo. Já sám sebe považuji za sociálního demokrata a chci dělat politiku v rámci sociální demokracie, usilovat o to, aby byla dobře fungující stranou, která bude mít důvěru lidí a bude schopna plnit svůj program. A o to se budu snažit dál, včetně prosazování mých konkrétních představ, tak jak jsem řekl, bez ohledu na to, jestli jsem nebo nejsem ve funkci místopředsedy. Předseda Bohuslav Sobotka se chystá udělat změny ve své stínové vládě, ale dřív chce s jejími jednotlivými členy mluvit. Už s vámi mluvil? Mluvil. A? Jak to dopadlo? No tak, jak řekl sdělovacím prostředkům. Tedy budete dál stínovým ministrem spravedlnosti a řekl vám, jestli s vámi počítá do té očekávané skutečné vlády, kterou sociální demokracie chce sestavovat po příštích. Já myslím, že takovou záruku nedostane žádný z členů stínové vlády, žádný stínový ministr, protože do voleb přeci jenom je ještě nějaká doba zbývá a i do té doby se může ukázat, že některý z těch stínových ministrů má lepší nebo horší předpoklady pro to, aby se stal skutečným ministrem. Takže takovouto garanci zcela jistě nikdo dnes nedostane. A ještě mi řekněte, v příštích prezidentských volbách budete chtít zase kandidovat? Je to hodně předčasná otázka. V politice 5 let je strašně dlouhá doba, člověk neví, kde bude, taky neví, jestli o něj někdo... Co se říká, volby začínají okamžikem, kdy jedny skončí. Taky nevím, jestli o mě někdo za 5 let bude stát, abych kandidoval na prezidenta republiky, co vše se mezi tím stane. Je to, jakmile člověk jednou na takovýto úřad kandiduje, tak už to těžko může do budoucna vyloučit, ale je příliš brzo o něčem takovém přemýšlet.